Старі сердечки, я вас вітаю у грі Фанук 722. А дneska граємо на мапі тady Каспийський Венков. Будемо дneska тady скрізати сойовий бобі. Takže se do toho rovno pustíme. Máme tady přichystané dva kombajny. Jeden je kombajn Vlond a druhý Klas Lexion. Takže se jdeme na to. Já si to tady napřed objedu. S tím Vlondem. Teď pouštím autopilota a přesouvám se na Klas Lexiona. No a jinak tohle video vyjde asi v pondělí, takže se máte na co těšit. A bude se ještě točit ještě jedna mapa. To je ta mapa z té farmy Simulator 13, takže se můžete na ní těšit. Tak opět pouštím autopilota. Teď si to přebírám já. Jinak ještě se bude sklizet ještě jedno pole ze sojo, takže se bude pokračování z této mapy. Zapustil majáky. Toho nechám, ať si jezdí.
je čas vyprázdnit. Vzhledem do John Deere. Doufám, že tam vlezou dvě vlečky. Tak, tady to vemu rovně a pak to vemu asi tak. Jo, už jedu. Franto. Ve dvou se tolik ptány.
Tak, a das ist jetzt. Tuhle stranu si čtu, tu stranu nech klasový. Asi zase jim nějakou obec. Dneska bude takový mix prací.
Same always. No, asi tohle video vydám v neděli, protože pondělí nebo sobotu by bylo asi Gran Turismo a v neděli Farming Simulator, v pondělí Minecraft Info. A dál se uvidí. Já vím, že má pracovník plné zásobník, ale nemůžu všechno stíhat. Ale počkej, si potřebuješ tak vyprázdnit. Tady toho taky asi prázdním. Dobrý, ten se je tu ovec, takže to je fajn. Tak, zaměstnance pustím. Tohle problém mám skoro sklizený, tak je to celkem rychle.
ty jo, to je prázdné hneď, koně, to je rychlost teda vyprázdnutí. Co dělá ten fendík? Fendík se tady otáčí. Málem zajel do potoka. Nic, přátelé, nebudu to příliš točit moc dlouhý, takže se uvidíme u dalšího videa, nezapomeňte like, odběr či komentář, zvoneček a zatím zdarec, uvidíme se u dalšího videa, čus.